Nedaleko Uherského Hradiště v katastru obce Modrá se nachází areál Živá voda. Je součástí projektu Živá voda, živá škola, uskutečněného v rámci přeshraniční spolupráce mezi Českou a Slovenskou republikou. Jedná se o expozici, kde můžete vidět původní druhy vodní flóry i fauny. Najdete zde nejen jednotlivé biotopy vztahující se k vodnímu prostředí, ale i ukázky jednotlivých oblastí, jako jsou třeba Bílé Karpaty nebo Pálava. Můžete se seznámit s vodním životem v prameništi, potůčcích, tůňkách, jezerech, rybnících či mokřadech. Ryby, živočichy i rostliny máte možnost vidět v jejich přirozeném prostředí. Vaše otázky vám zodpoví školení průvodci. Pro děti máme připraveny hry i zábavné akce. Prostřednictvím 8 metrů dlouhého tunelu se dostanete pod vodní hladinu a uvidíte svět, který jste doposud znali jenom z televize. Uvidíte ryby kaprovité, lososovité, dravce i různé druhy jeseterů. Pamatujeme i na nevidomé a postižené. V babičině zahrádce najdou poučení i zábavu všichni, kteří mají zájem o bylinky, které si mohou ohmatat i přivonět. Samozřejmostí je i sociální zázemí se sprchami, toaletami pro vozíčkáře nebo přebalovacím pultem. V letních měsících je zde možnost koupání v přírodním biotopu, včetně brouzdaliště pro děti. Abychom pochopili skutečný význam vody, musíme ji poznat. Učíme se od přírody. Živá voda, živá škola.